Milí přátelé, přeji vám krásný den a vítám vás v přípravě na přijímačky z matematiky pro deváťáky. Máme tady dneska dva příklady, ale je to jeden úkol. Dohromady to je dokonce za 4 body, ale chtějí tam samozřejmě i postup v tom testu, kdybyste to dělali na ostro. Tak, vy jste si to měli vyzkoušet u stopnutého videa, tak schválně, jestli nám to vyjde stejně. Úkol je odstranit závorky a zjednodušit. Takže jak se odstraňují závorky? No nějakým roznásobením nebo případně podle vzorečku. Tak půjdeme na ten první příkládek. Tady je druhá mocnina závorky a tam je dvojčlen. Tak tady byste v tom měli poznat vzoreček. Jaký? Asi tento, že? A plus B, to celé na druhou. Takže čemu se rovná? To je dobré znát z paměti. Čili a na druhou plus 2ab plus b na druhou, že jo. Ačko je ten první člen, takže to je jako naše x a bčko je ta dvojka. Takže když to podle toho vzorečku upravíme, tak tam bude x na druhou plus, teďka tam je dvojnásobek tohodle součinu, že ta dvojka se nám vynásobí s touhle dvojkou, bude to čtyřka a xko. Takže plus 4x a ještě plus b na druhou, a to je ta dvoječka na druhou, takže 4. Tak, jdeme dál. Tady v tom taky možná poznáte vzoreček. Tam je vzoreček a na druhou minus b na druhou, a to se rovná závorka a plus b krát a minus b. Jo? A minus b, a plus b. Něco minus něco, něco plus něco. Jo? Takže to je vlastně tadyhle ta kombinace závorek a je to vlastně a na druhou minus b na druhou. Čili ten první člen na druhou minus ten druhý člen na druhou. Takže tam bude tohle plusko, první člen na druhou je x na druhou a minus druhý člen na druhou jsou 4. Teď už se to jenom upraví, když tam něco půjde sečíst. Jo? Takže rovná se, tak co tady máme? Máme tady 2x na druhou, že dohromady, takže 2x na druhou, pak tady máme 4x, takže plus 4x, no a 4 s minus 4 se nám odečtou, z toho je 0, to znamená, necháme pak tu odpověď v tomto tvaru. 2x na druhou plus 4x, protože chtějí, aby tam nebyly závorky. Co byste dělali, kdybyste si nemohli vzpomenout na tady ten vzoreček nebo tady v tom nepoznali vzoreček? Tak to není samozřejmě nic ztraceného. Jo, ještě se u toho příkládku chvilku zdržím. Takže kdyby se stalo, že si tady nemůžu vzpomenout druhá mocnina závorky, tak co to je druhá mocnina? To je tohle vynásobený ještě jednou tím samým, že jo? To znamená, byla by to závorka x plus 2 krát x plus 2. Jak se tohle to spočítá? Roznásobením, čili x vynásobím tohle a tohle, takže x krát x je x na druhou, plus x krát 2 jsou 2x. Teďka tam bude plus, protože dvojkou násobím zas tohle x, takže 2x a ještě plus 2 krát 2, čili plus 4. Jo? A když to tady sloučíme, tady ty dva členy k sobě, tak máme x na druhou plus 2x a 2x jsou 4x a ještě tahle ta čtyřka a vidíte, že tady to podtržený je to samé, co jsme měli vlastně tady. Jo? To je tohleto. Takhle. Tady. Takhle jenom. No a když bych si tady zase v tom neobjevil ten vzoreček, že jo, tak to taky roznásobím. Takže vezmu x minus 2 krát x plus 2 a úplně stejným způsobem to roznásobím. To znamená x krát x bude x na druhou, x krát dvojka bude plus 2x. Teď pozor, tady je minus dvojka, to znamená minus 2 krát x jsou minus 2x. A minus 2 krát plus 2 je minus 4. Jo? A tady to se vlastně odečte. Tohle je 0. Že jo? 2x minus 2x je 0. Takže nám tam nakonec zbyde tohle x na druhou
minus tahle čtyřka. No a to je přesně to, co jsme tady udělali tím vzorečkem jakoby rychle. Jo? Takže žádná tragédie, když si nespomenu na vzoreček, ale ty vzorečky se naučte, protože oni se někdy používají obráceně a tam už to nevymyslíme nějakým roznásobováním. Jo? Takže vzorečky radši umět. No a ten druhý příklad bude možná ještě jednodušší, čili tady jsou nějaké závorky a něčím se násobí. Tak to normálně roznásobíme a co nám tam teda vyjde? Tak y krát 3y, takže trojka tam zůstane a bude tam y na druhou, že jo? Y krát minus jednička, to je minus 1y, čili jenom minus y napíšeme. Teď pozor, minus trojkou roznásobujeme y na druhou, takže minus 3 krát y na druhou a minus krát minus je plus a 3 krát y je teda 3y. Takže když se na to podíváme, tak co tady máme? Máme tady tohle, 3y na druhou, odečítáme 3y na druhou, takže to je 0. A pak je tady minus y a plus 3y, čili jakoby 3 minus 1. 3 bez 1 jsou 2y, jo? A to je všecko, tím bychom měli hotovo. Takže pokud byste udělali tento postup a měli správně výsledky, tak získáte 4 body v testu, který má celkem 50 bodů. Tak, já myslím, že to stačí v tomhle videu, milí přátelé. Přeji vám krásné dny, hodně úspěchů, abyste se nebáli přijímaček a ještě se budu těšit na nějaké další počítání v nějakém příštím videu. Nashledanou.